Resident Evil Revelations. Previously on Resident Evil Revelations. Jesus, no one could have lived through that. And stories of the resurrection are true. Then the setup that got Jill and Parker, it was all... Shit! It's a trap! Yeah, I'd almost guarantee it. But Ryan, we'll go after Jill and Parker. Make your way to the Mediterranean. Where? Damn it. Bastard took all my weapons. Can you reach HQ? No. Comms are out, it seems. Shit! We'll be stuck here! Jill! Who the hell are you? Dámy a pánové, vítejte u třetího partu, u třetí epizody hry Resident Evil Revelations. Ghost of Veltro. Duchové Veltra. Třetí epizoda. Cadet? No. I can still fight. That's the spirit. It's over. The city is finished. Cajk, takže jsme se vrátili. This is one wake-up call, which was long overdue. Fine work. Tak budeš něco mluvit, nebo... Jessica, no. Parker, come in. The facility has been breached. We're closing shop. Prepare to go home. Split up and get to the helipad on the roof. That's an order. I'll cover the hallway with Jessica. Cadet. Make sure they reach the heliport. Fine. Parker, they've started evacuation procedures here. O'Brien? I'm the only one left, General Morgan. The BSAA is pulled out. I want you to know that the FBC is making a huge mistake. War for 3 weeks in an attempt to handle this matter. There have been rescues, there have been losses. Too many. But any further delays would simply cripple our cause. Surely you can understand that. I'm afraid I cannot. Obliterating the site by satellite is only a quick fix. We could lose crucial evidence. Use of the satellite has already been approved. We can clean up this mess. I guess you've thought of everything. Even the FBC may not be able to cover its tracks on this one. Let the heavens scorch the earth with justice. These unilateral solutions of yours will only create a new Veltro. Perhaps a dozen. Yes. There's the rub. Men like us can exist thanks to groups like that. And he'll just let all those people die. Are you finished now, Director O'Brien? Everyone, you have your orders. Move into position. Raymond, with me. Yes, sir. No, konečně už mě pustili ke slovu. Takže každopádně jsme o rok zpátky, ještě když teda existovalo to město, to Tragria, kde teda sídlila tuhleta společnost FBC, kde teda pracoval, jak vidíte, Parker, Jessica, takže už oni už se znají jako parťáci, a teď momentálně jsme v té situaci, kdy nachází ten chaos, ten bordel v tom městě, že jo. A my to tady teďka musíme trošku uklidnit, jak si tak si.
Dobrý, tadyhle máme prý to vystřílet v té hale. Tady budou samý hantři. Lepší samopal, ne? Tak pojď. Tak, kolik vás tu je? Tak. Jdem pryč tu dma, odsaď. Umři ty hovar, tak pojď, jdem. Tady si to trošku pamatuju, tady je to taky docela takový bludiště, abych pravdou řekl. A ještě tady potom budeme muset krejt toho jednoho zraněného týpka, který tam byl s těma červenýma vlasama, tak ten též taky bude nějaký. Ale jsou náboje. Brokovnice, super. Jasně. Já vím, jak přepínat, že cajk. Ale počkej. Já nevím, kudy jsme jako... Ne, tady jsme ještě nebyli. Ježiši, dokumenty, teď ne. Teď ne žádné dokumenty. Teď na to není absolutně čas. Ale je tu hromada... Hromada munice, což je cajk. A nikam jenom nás to nepustí. OK. Jdem zpátky.
tudy jsme přišli, takže musíme tudma. Pacha. Pryč. Ty krása, tady zdechnu. Ty kráso, ty skříňky, to je teda síla. Dobrý, tuto nemůžu, nemám místo. Jdem. Ta brokovnice jako teda nic moc teda na ně. Ten samopal je lepší, ale chci si ho trošičku šetřit. Tak. Schody nahoru. Šesté patro. OK. Ty krásu. Ty skřínky, ty teda se mnou pěkně, víte co? Tady nic, nic. A mně došla munice. Kytka. Důležitý si prohledat tyhle ty počítače, protože ono se tam většinou vždycky něco nachází u nich. Ale zatím já mám teda smůlu, že se našel jenom kytku. Dobrý, tak tady prolezem teda hlod skřínky, které moc nejsou kamarádky se mnou, ale nevadí, jdem dál. Cesta k tomu výtahu, že jo? Wow. Pojď. We can get through here. Give me a hand. Okay, I'm coming. For the love of God. Jessica, hurry. V této části, tadyhle v tom FBC, v té budově, se budeme nacházet ještě v nějaký jedné kapitole. A tamto teda, teď jsem si vzpomněl, že tadyhle ten výtah, ten nás dovede právě na tu střechu té budovy, kde teda budeme eskortováni teda pryč, ale tuhle tu část budeme hrát ještě jednou s tím, že budeme muset nějak pomoct tomu týpkovi s těma červenýma vlasama, takže tadyhle budeme ještě hrát určitě jednou. Tak, výtah, šup, jedem, tady bude teďka úplně vela. Ty krásu.
Hezky. Tak pojďte, dementí. Ženská, ty jsi úplně k ničomu, ty vole. Opravdu, to kdybych hrál sám, tak... mnohem lepší by to bylo. Umři. To nemáš nějakou lepší zbraň? Jdi pryč, ty tež. Kde je ten výtah? Wow. A ubírají dost ty hajzlové. Jo, aha, já nemám náboj. Pojď. Tak. Ty vystup, frajere, to je pro mě výtah. Ty kráso, kolik vás tu je? Hej. Pojď do toho výtahu, ženská. Pojď! No. Zase? Jesus, I thought it was gonna stop again. Yeah, we're fine. But that was crazy. I can't believe Morgan decided to fry the city with the solar energy satellite. Raccoon City all over again. Yes. Off the face of the earth. By tomorrow morning, Terra Grigia will be just a name in a history book. We did do everything we could, right? I hope we did. Well, just don't forget about that lobster dinner you owe me. When have I ever gone back on my word? Regions. No more. We came to help, but did nothing.
Tak to bylo přesný konec Terragrie. Nebo jak se to správně vyslovuje, já už ani nevím. Každopádně my budeme pokračovat dál. Bylo to celkem můžu říct, že to bylo takový náročný tuta část. Ono potom, když fakt máte parťáka jako ten Jessica, která furt tam mele u nějaký večeři nesmysly, tak je to potom celku těžký, no. Raymond, that's you, isn't it? The BSAA. A little too late. What is the FBC doing here? Answer me, Raymond. I don't have to answer anything. You have no authority over this. There's no time to fight. We've got to... Give it a rest. I don't even know why you're here or who you're fighting. Raymond! Stop right there! Nothing will change unless you get your hands dirty. So the FBC is on this ship too. What's going on here? We're operating without any intel. We need to search this ship for answers. Not that I relish the idea. No, cajk. Teď už je to teda odemčený, jo. Že on ten hajzl přišel tudma. Na Raymond je strašná držka, co lidi? Je to držka a ještě je to docela hajzl, takže... Že asi tak. Že, co jsme to... Wow! Tak se ukáž párkrát, jak ti to jde. No nic moc. Budu muset pomoct, chlapče. Počkej, to mi nech. Tak. Takže co jsme se teda dozvěděli z toho... Jak jsme byli v tom městě. Teda, že Parker s Jessicou teda pracovali pro to FBC a... Teda po tuhletom průseru se teda připojili oba dva k té společnosti BSAA, což je Chris, Jill, že, jak známe. Ale ten Raymond tam stále u té společnosti FBC je, takže... Ale máme další součástku. Ale nehraje tady nějakou jakoby kamarádskou roli, takže... Bude to s ním, s chlapcem to bude celkem těžký. Takže zase nějaký dokument. Pro všechny zaměstnance. Queen Zenobia je potěšení. Je to světová třída s komfortem, luxusním hotelem pro naše pasažéry. Jo. Promenádní hala je 150 metrů čtvereční, asi jako ve 1500 metrů čtvereční jako v její rozsahu. Promenádní hala má 3 patra a je to v gotickém nějakém stylu. Je krásná a stylová. Kasino. Lodní kasino může být nalezeno vedle promenádní haly. Všechny druhy her potěší všechny naše teda návštěvníky. Vyžaduje teda nějaký hráčský karty slot machine. Ne, vyžaduje, obsahuje. Restaurant and shops. Promenádní hala je vybavená teda nějakýma obchůdkama a tak. Restauracema, barama. Emergency accommodation room. Jo. Takže ta komunikační místnost je teda vedle promenádní haly a je použitá pro bezpečnostní nějakou tu bezpečnost během emergency. Solarium.
Jo, je tady nějaký bazének. No, prostě kravinky, no, co na té lodi je, ale je to prostě potěšení pro naše pasažéry. Takže jako nevím, co tím chtějí nám říct, jestli je to dobrý tady být s monstrama, ale dobrý, nebereme to. Takže to je tady asi všechno, to vypadá. A klíček, helm key. Cajk. Ten by zrovna mohl pasovat sem, ne? Jasně. Další čtení. O bože, pomoc mi, pomoc mi. To se nemohlo stát, nenechávě mě tu umřít, jsem tu uvězněn. Jsou tu monstra. Každý je mrtvý nebo umírá, nejsou tu žádný přeživší. Do prdele, my tu všichni zemřeme. Dojemný, dojemná zpráva. Tadyhle mapa, že máme kompletní mapu teda interiéru, nebo to je jenom... Nebo ono je to jenom ta část, horní část mapy. Nebo mapa horní části lodi, spíš takhle jsem to chtěl říct. Pick up the crest. OK, hey crest, to by měl být ten. Z toho dostaneme tu brokovnici. Historie Queen Zenobia, no tak to mě nějak jako moc nebere. Tadyhle máte různé výšky, váhy, délky. Řekl bych, že to je nějaká napodobení na Titaniku. Ale dobrý, no. No. Musela to být hodně nepříjemná smrt. Ale dobrý, no, tak jo. Dobrý, to máme. Takže my teda máme konečně klíč. Ten helm klíč, ten už jsem teda někde viděl. A s tím bychom se... Nefunguje to. Jak to, že to nefunguje? Zase toto. Aha, ono to bude možná vyhozen z nějakého toho proudu, takže... To bude muset takhle se všechno obejít. Musíme se dostat do té haly. Tak máme další tabletku, super. Takže my musíme do té haly a v té hale teda máme jak to kasino, máme tam tu promenádu u Praži, jo. A ještě něco tam bylo. Jasně, ta komunikační místnost. Ta je taky zapotřebí. Tady je další. Helm key. Pohoda. Já jsem říkal, že pod tý postel něco bude. Ale další součástky. Super. Co to tady děje, monstra tady všude jsou okolo, bla bla bla, kraviny. Teď bych teda chtěl se najít zpátky tu místnost s tou bednou. Bychom si mohli trošičku zase potunit zbraně. Počkej, tudma jsme přišli. Ne, tudy ne. Tady jsou ty záchody, to taky ne. Potřebujeme tudma.
Jo, vlastně už jsem, teď jsem si vzpomněl, tudy se dostaneme do té promenádní, nebo hlavně do té hlavní haly se dostaneme. Tudma. Tadyhle, jak je ta jídelna, nebo já nevím, co to přesně je, ale... Prostě tudma se tam dostaneme. Uo! A toto jsou další noví takový nepřátelé. Typu Oze. Tuhle ty umím vystřelovat právě takhle tuto ten hnus. Z toho pařátu svýho. Takže vám to pěkně může nabít držku. Dobrý je, že když máte dobrou mušku a dobrý načasování, tak se to dá i sejmout během toho letu, no ale říkám, mě to taky moc nejde, takže si jaký moc nevěřím. A tuhle to, o čem jsem nejkazu namluvil, tadyhle sem patří ten klíček a teď se dostaneme do té hlavní haly, kde máme to kasino. Kasino, komunikační místnost, to solárium, promenádu a tak podobně, takže tady budeme jako strávit docela hodně velkou část hry, bych řekl. A... Bude tu hodně práce. Tak počkej, co je tuto za část? Já ho vidím, ty idiote. Jo, takže tady je ten emergency combination, tady je ta místnost. Jo, jasně, tohle to je záchrana, nebo evakuační, nějaká ta komunikační místnost, nikdo se nedostane bez mýho klíče. Pokud ho chceš, přijít si pro mě, zastihneš mě na té promenádě. Jasně, já vím, ty blbečku. Já jsem si vzpomněl, kdo ten klíč má, takový ten, no to bude docela jako jeden větší boss to bude. Se koukneme tudma, to vede ještě nahoru někam. Jo, to vede takhle, ale ještě někam by to mělo. To nic nefunguje. Tadyhle to ještě někam. Solárium. Koukneme se do toho solárka teda, ale... Nevím, jestli je tady jako něco potřebný, ale asi tady bude, řekl bych, nějaká výbava nebo tak. Kdyby jsme mohli sfouknout jako první to solárko. Ten hnus. Tady toho je toho hnusu. Ta voda vypadá taky nějaká, že nějaká taková divná. Don't wanna go diving in there.
Že tamhle ten se nenaskenoval. No nic, tady se podíváme. Aha. Tady je potřeba vyřešit to. Jdeme si zahrát na elektrikáře. Ty krása, to už je docela šílenost. Ono to vlastně je na těch bodech, na kterých to má být, ale ono se to nesmí překřižovat, ty... jakoby ty drátky, takže... Ty krása, to vůbec nevím, jak udělám. Takhle. Takhle. Ne. Tak. Počkej, teďka to jenom správně. Seřadit, tak, to je ono. Pohoda. Hala, snipa, super. Custom part, super. Dokumenty. Řekl bych asi nic nepodstatného. Teď jsem něco vypustil nebo spustil. Nevím. Počkej, ještě se. Něco jsem teďka udělal, ale jak jsem byl strašně rychlý v tom cvakání F-ka, tak nevím. Ale jo, rozvířil jsem vodu nebo co. Já mám strach. Že tady tu má něco vyskočí. Filtration's gonna take a while. Should have known. I'll come back later. Jo, aha, takže... My teďka filtrujeme tu vodu. Dobrý, takže se máme vrátit později. Co jak, tak jdeme teda řešit něco jiného. A teda budu mít stále nějak na paměti, že by bylo potřeba se vrátit do toho solárka. Tam něco bude pod tou vodou de facto. Takže to. To pořešíme díl. Tak, jdeme do té promenády. Tam na nás čeká ten klíč k té komunikační místnosti. Jak teda máme tadyhle snajpera. Mně s tím ale nejde přiblížit nic. Mně nejde to prostřední tlačítko, to kolečko. Když ho mačkám. Zoomovat se dá jenom stisknutím. No, ty krása. Nebo to mám vlastně nějak blbě nastavený. No, to je jedno. Já teda nejsem nějaký fanoušek sniperu, takže snipera si moc jakoby používat nebudu. Jdeme teda konečně sedle dolů. Hele, tadyhle je bedna. Super. Máme custom parts 2 a burst. Burst je vlastně... Že by to mělo střílet tři dávky na jeden výstřel, že jo? A fire rate je teda zvýšená. Zvýšená, co já jsem úplně zapomněl, zvýšený to, zvýšená jakoby ta
palba prostě, že rychleji střílíte. Tak počkej. Musím asi udělat takto. Tadyhle bych si mohl teda dát damage 2. A fire rate. A já nemám moc rád ten bors, že to střílí ty 3 dávky na jednou. Ono je to takový jako... Já nevím no. Já právě nevím, jestli tady jde i... Že si to můžu sám jakoby... Na jedno klepnutí, že vystřelím jednu prostě kůlku, anebo rovnou to vystřelí 3. Já právě nevím. No, takže dokonce 2 kulky to jenom asi vystřelí. No, na jeden výstřel. Tak já právě nevím, jestli jako když jednou to zmáčknu, že to vystřelí fakt 2 kulky, a nebo třeba když to jenom přidržím trošku tu střelbu, to tlačítko myši. Takže já nevím, no uvidím, já to zkusím, když tak to vyhodím, protože já to moc jakoby nemusím, ale potom se úplně rozklepe prostě ten aim a je to potom jakoby na nic. Ale co jsem ještě chtěl? Tady zatím nic, ale teď jsem si vzpomněl, já ještě mám tadyhle to, my jsme se nevrátili, jak jsem sebral ten crest, co patří tam, aby jsme dostali tu brokovnici, takže já bych se ještě lidi chtěl vrátit tam, a to jsem úplně zapomněl. Tyva, já ho tam nechal, debila. No tak tady počká snad, ne? Nebo mám ho vzít sebou, nebo... Zvládne to tady sám? Snad jo. Já teďka akorát nevím, kde ta brokovnice byla, tyjo. Tadyhle to bylo na tu kartu. Ale on je tu taky, jo. Ty jsi se sem nějak portnul, Parker. Jsem se tam sám asi bojí. Ale tadyhle... Tady je to vlastně zamčený z té druhé strany, takže to... Tam to vypadá, že bude na druhé straně výtah. A mě by takhle spíš zajímalo... Wow. Jo, takže ono to střílí opravdu, když jenom to jednou lehce zmáčknu, jenom tak do toho ťuknu a okamžitě, takže to je na ní, takže to si teda vyhodím, to nebudu chtít. Něco jsem naskenoval. A je to strašný patlání, opravdu fakt munice, jako jo. Cepa lednička. Nic. Takže to jdu vyhodit hned. Takže tady brokovnice není, takže já musím opatrovejš. Já musím teda o to patrovejš ještě. Počkat. Vypadá to, že by to mohla být tahle ta místnost.
Koukám, 302. Já si to právě nepamatuju vůbec teďka. Jo, je to ono. Já prostě nemám rád lodě, to je zlo. Je strašně zamotaný a... Windham. Ty krása, co to je? Tu ten chuj zase. No a... Moje muška taky jako nic moc. Umři. Dobrý, takže to jsme hotovi, takže konečně jdeme zpátky do haly. Jdeme na tu, do té promenádní části. Náboje. Tak, paráda. Bych si rovnou mohl dát ten damage one do té brokovnice aspoň. Drobíček tam zvýšíme tu sílu. Hele, tam je další custom part. Koukneme se hned, co to je. Dlouhý zásobník. OK, tak to bych si mohl dát zrovna sem. Devítky. No, to moc teda dlouhý není, ten zásobník. Ale to nevadí. O dva náboje tam mám navíc. Tak a co tu? Počkej, nevím, jestli tady taky něco musím skenovat. Tu to je taky, že jo, nefunkční, OK. Promenáda. Kasino. Od toho ještě nemáme stále klíč. Tadyhle promenáda. A teď už jsem úplně... Teď už jsem absolutně si jistý, co je před námi. Už jenom slyším to volání Mayday. A naprosto vím, co mě čeká. Počkej. Tadyhle je jenom ta bednička. Je ten týpek, jak psal ten... zápisník, že má ten klíč od té komunikační místnosti. A že se zavřel, on tam psal něco, ne? Že šel zpátky na tu promenádu, že tam je ještě nějaký jídlo nebo co, že tam zbylo, takže že bude tam. Počkej, tady ještě podívám, nic. Tady je ale strašně těch hnusáků. Ua. Umři.
have yet to find one survivor. Počkej, tadyhle ještě koukám. Zase nějaká ta součástka. Ale větší kapacita do brokovnice. To je zamčené z druhé strany. Tak, Mayday, Mayday, jdeme za tebou, Mayday. Co jsem to dostal? Fire rate 2. To bych si právě ještě hodil spíš tadyhle. Fire rate 2. A sem si dám fire rate 1, tak. Jo, pak jsou to ještě nějaký ty critical a takovýhle věci, jo. Vidíme, co nám to všechno nabídne. Tak a jsme v pasti, jsme tu zavřeni. Tak pojď ti hovado. Ty kráso. Jsou nějak hodně ostrý tuhle ty. Jak jim mám uhnout? Wow. Já tisnu si na tebe tu bombu tadyhle tu. Nic. Tak já mám po náboji. Tak pojď. A co ty chceš? Hubana, nemám zájem. Pryč. On má tu motorovku, on to není taky dobrý. Měj takhle tady stát, ještě ho zkusím nalákat sem. Parkre, ty jsi taky takový nic moc parťák použití, opravdu fakt, že ne. Ty krásu.
Ty krásné, vás je tu ale strašně moc. Hej. Jdi pryč. No, konečně. Konečně po tobě, ty hajzle. Tak, dodělat tuhle ty. Parker, střílej. Ty to se všechno necháš na mě, ty kraso. No, tu ten... Ono sice ta kůka zabije hned na jeden výstřel, ale... Life boy key, OK. Is that the key to the emergency communication room? Yeah. Leave this monster infested hellhole. Tak, máme jít do té komunikační místnosti, OK, ale nejdřív než tam půjdeme, bych teda chtěl tady všechno si vyzbírat, pokud je to možno. Tady taky něco bylo, si myslím. Rifle ammo. To asi psal nejspíš ten týpek, co tady byl zavřený. No, mayday. No, nechali jsme tu v celkem jakoby dost munice na toho hajzla. On má docela jako dost velkou výdrž, takže to se musí nechat. Tak. Náboje. Další. Tady odsaď lezli ty hajzlové. Tak, to máme vlastně otevřený. Jo. To je tudma. No, vypadá to asi, že máme prolezlý vše tady. Tak se vydáme tudma a do té komunikační teda místnosti jdeme. Tak, to je potřeba zase ty drátky. Wow. Tak. Počkej, bridge ne. Deck. Ne, počkej, to taky není ono. Ne, jsem určitě ne. Ne.
Počkej, tak já nevím. Jo, to jsme zase tady. Už tyko, podle map. Jo, to jsme tu dma zase. A to je špatné, to je špatné. Já budu muset... My ten výtah vůbec tyko používat nebudem. My se vrátíme normálně pěšo zpátky. Tam do toho... Do té hlavní haly. A jdeme do té komunikační místnosti. Ale ten výtah potom díl budeme potřebovat na, na to cestování tady po té lodi. Takže nic. Tady jsme si to hlavně teda odemkli díky tomu klíči, který měl pan Mayday. Ale my se vydáme jednoduše takhle pěšo na zpátek. Fakt tady nic už není? Ne. A kytka. I hope the equipment in that room will work. Don't jinx us now. Bad predictions tend to come true. Ještě mi napadlo, než půjdeme vůbec do té komunikační místnosti, že bych se mohl nakouknout zpátky tam do toho solárka, jestli už se vyfiltrovala ta voda. Jenom tak pro takovou jakoby zajímavost. Vypadá to, že to ještě stále se furt filtruje, takže asi ne. Já nevím, v které části si to takhle nepamatuju, v které části se to takhle odfiltruje. Čili už jsem to skenoval, ne tuto. Proč znova zase všechno? Takže jo, že to po mně chce znova všechno skenovat. No tak. Nevím, uvidíme, snad díl se tam dostanem. Takže v solárku stále nic. Dobrý, jdeme do té komunikační místnosti. Kafetéria, tady jsme byli nebo nebyli? Jo, očkej, tudy jsme vlastně přišli.
Dobrý. Like we both were too late. What are you talking about? Ignorant creatures who do not yet know of us. The time both of you. Look. Thou wilt that I renew. The desperate grief wrings my heart already. Little masked friend. Dare I speak of it? But if thy words be seen, that may bear fruit of infamy to the traitor whom I know. Speaking and weeping shalt thou see together. I know not who thou art, nor by what mode thou hast come down here. The world is in our hands. This is the tea of this virus, and we're equipped to infect 1/5 of the Earth's waters. Abandon hope, all ye who enter here. Abandon hope? He's quoting Dante. Send a team to Valcoin and Mach Airport. Look for something linked to this ship, O'Brien. Yes, I read you. I'll send Quint and Keith. What? You two, get ready to move. I hate snow. Snow hates you. Just find out anything you can on Veltro. Ship at sea is like finding a needle in a haystack. No kidding. But that still doesn't solve our problem. Hey, are you even listening? We'll find you, Jill. I promise. No, dobrý, takže máme další epizodu za sebou. Ghost of Veltro je za námi. A tímto teda pro dnešek končím zase. Uvidíme se čtvrtý part. To bychom měli hrát za tam ty dva týpky, za toho Černocha a taky o toho týpka, jak tam seděl na tý židli a pil to kafe. Tak to bychom taky měli za ně hrát nějaký takový kratší segment. Úplně nesmyslný teda, ale bohužel musíme. No a říkám, to si necháme teda na čtvrtý part, takže já vám děkuju za lajky, komentáře, odběry, no a u čtvrtého partu Resident Evil Revelations se uvidíme, co nevědět, takže zatím teda čus.